Kundalini healer. A Mia Fellow. Měníš se. To je jisté. Dochází k vibračnímu posunu, kterého jsi součástí. Jsi ve skutečnosti důvodem. Jsi katalyzátorem změny, která nastává. Otevřel jsi svou mysl. Díky tomu jsi rozšířil své povědomí. Otevřel jsi své srdce. Díky tomu jsi není schopen milovat sebe samého. Rozšířil jsi své vědomí. Díky tomu si vytváříš svou vlastní realitu. Již více nepodléháš energiím, které tě brzdí. Jsou odříznuty od tebe. Pustil se z jich. Už ti neslouží. Cokoliv, co ti neslouží, už neexistuje. Jsi připravený na vír nové energie, kterou vytváříš prostřednictvím svého stvoření a nového vědomí. Nyní je ten správný čas začít psát scénář, který tě bude provázet po zbytek tvého života. Když půjdeš po cestě, kterou nyní kráčíš. Probuzený z možností. Možnosti jsou všude kolem tebe. Využij je a budou formovat další segment tvojí cesty. Další částí tvé cesty jsou uvolnění a vědomí. Vědomně uvolni všechno, co ti neslouží. Pust se toho. Protože teď nejsi ve službě jen pro ostatní, ale jsi ve službě i sobě. Expanduj do nového vědomí. Zhluboka dýchej a pociťuj uvolnění staré energie a shromažďování nové. Tvé vědomí se rozšíří, když vytvoříš život, který by jsi chtěl vést. Život, který ti přinese naplnění. Život, který tě naplno probudí v tom, kým jsi a kým chceš být. Překážky jsou pryč, jsou zničeny. Již nejsou potřebné pro tvůj duchovní pokrok. Kdysi byly potřebné k získání tvé pozornosti, abys měl možnost soustředit se a přeladit. Ale tento proces již není potřebný. Už tě přestává zajímat, aby jsi na věci stěžoval a aby tě zatěžovali. Nyní tě naplno zajímá svoboda, kterou přináší úplné probuzení. Už tě víc nezajímá zkoušení a názory druhých, zda jsi hodný toho a toho. Jsi hodný všeho. A nyní jsi si vědom této způsobilosti. Raduj se z toho, že tvá cesta, i když je někdy náročná, končí. Ne, že už nebudeš růst a expandovat. Nastává vytváření nových úrovní vědomí, ale končících v tom smyslu, že jich vytvoříš z prostoru lásky pro sebe a pro své okolí. Už nebudeš tvořit, abys utekl ze starého, které tě tak dlouho věznilo. Ale budeš vytvářet z nových energií, které
zcela podporují tvůj duchovní růst, dokud jsi v lidské podobě v pozemské rovině. Vytváříš novou zemi. Zemi, která bude zbavena negativity a karmické nerovnováhy. Láska zvítězí a v důsledku toho se zcela rozšíříš do vědomí a prostoru lásky. A vytvoříš expanzi ve vědomí všech bytostí. Jsi posel lásky a světla, zářivější, než si dokážeš představit. Poskytl si úžasný dar vesmíru a všem, kteří ho obývají. Tvoř, vytvářej. Milují a zbožňují děti, kteří hledají tvé vědomosti. Jsi schopný všeho, jen tvoř. Podporujeme vás a milujeme vás na vaší cestě za poznáním nových magických věcí. Vědomí roste s rozšiřováním lásky. Umožni toto rozšíření. Kundalini Healer, Amia Fellow.